Takže přátelé, energie s námi, pokračují z toho minulého videa. A jedná se tedy o to, o tu soutěž, že pokud byste chtěli jednu takovouhle řadu mít doma a udělat si na ní držák, to už uděláte snadno. Splesknete nějaký dřívka, spojíte, propojíte kabely, vše vám klidně i po telefonu vysvětlím. Tak dojde k tomu, můžete to získat právě tak, že v tuto chvíli je vás 400 odběratelů. Nebo něco malinko přes 400. Pokud vám to stačí dát 200 do banku a vy se pustíte do toho, že budete chtít tu sadu, tak je to v pořádku a žádnému kamarádovi nic neříkejte. Pokud vás ale mrzí i ty 200 a chtěli byste dát co nejmíň, ale musíte počítat s tím, že když dáte co nejmíň, tak zase vás bude víc lidí na to, aby jeden z vás vyhrál tu sadu. Takže ono to je dvousečný. Buď teď dáte 200 a je vás jenom 400, což máte větší poměr výhry, a nebo do konce měsíce, to znamená, máme na to dneska je 28, takže 29.30, takže 1. se podíváme na to, kolik je odběratelů na kanálu NLE a podle toho tu soutěž dáme dokupy. Takže je to na vás. Pokud vy stihnete do 30. říct nějakému kamarádovi, hele, chtěl bys vyhrát solární střechu, stálo by ti to mezi 100 korunou až 200 korunou a znamenalo by to, že by ses přihlásil, prosím vás, nenuďte, jestli mě tohle to vůbec nezajímá. Vždycky zase solární střechu bude chtít člověk, který se o tyhle věci zajímá, takže nechci, aby tam byl nějaký nucená věc. Všechno musí být ve svobodný vůli člověka. Takže pokud budete chtít vlastně vyhrát těch 9 panelů a ten střídač, tak to uděláme jednoduše a nebudete chtít dávat ty 200, tak řeknete kamarádovi, hele, přihlaš se k odběru NLE, to znamená na NLE vyskáče, já nevím, 800 odběratelů nebo třeba i 1000, pokud tam bude 1., 2. ke konci týdne 1000 odběratelů, tak vlastně každýho z vás to bude stát 80 korun. 80 korun už dneska nestojí ani krabička cigaret nebo cokoliv. To znamená hezká investice do Vánoc. No a my pak budeme losovat. Budeme losovat tak, abyste to opravdu dostali k tomu Ježíšku. To znamená, abyste si proto mohli dojet někdy před těma svátkama, třeba, já nevím, 20. prosince, ten vítěz si proto dojede, nebo tak nějak, abyste, ty panely tady jsou, je tady i ten střídač, takže to naložíte 9 panelů, dáte na malou káru, protože ta délka těch panelů je 2,15, 9 jich na sebe na výšku vyskládáte, 3x9 je 27, 30 cm na výšku, takže mezi to vezmete si nějaký deky, polystyreny, krásně na sebe naskládáte, já vám ukážu, jak to tady mám zapojený a pofrčíte. Klidně vám to tady spojím takhle mezi sebou, než si to odvezete, aby vám naskočil ten střídač, abyste věděli, uděláme nějaký odběr z toho střídače, abyste viděli, že to funguje a vy si to odvezete a budete mít za 80 korun, budete mít tuhletu solární střechu. Tím, že se vám na tom bude podílet vaši spoluodběratele na kanálu NLE. Takže pokud chcete, tak po tomhle videu se pustte do toho, abyste vysvětlili tomu človíčku, nebo mu pustíte tohle video a řekněte, šel bys do toho? A on řekne, půjdu do toho, udělá odběr a v podstatě pod tohle video fláknete palec nahoru. Když tam bude palec nahoru, tak to znamená, že vlastně já si potom ty palce pod tímhle videem spočtu a řeknu, hele, kolik, takže oni chtějí míří na to, aby měli spíš za 80 korun tu soutěž, tak to tak bude. Jo, promyslete a mějte se krásně, přátelé.